Plesovou sezónu v Hostopečích tradičně zakončuje rybářská zábava. Oblíbená akce, na kterou sice nevynesete velkou večerní, ale za to se dobře najíte a skvěle pobavíte. Rybářskou zábavu děláme asi 27 let, začali jsme ve Starovičkách, ale pak už nestačila kapacita, tak jsme se přestěhovali do Hostopeč a pokračujeme dál v Hostopeči. Od začátku jsme dělali rybářskou zábavu, kde chodí taková střední generace, lidi se baví a prostě nemusí být nastrojení a dneska se každý cítí s oblečením, nemusí mít kravatu a je uvolněný a baví se. Protože se letos zábava sešla s jedním významným svátkem, připravili si pořadatelé pro přítomné dámy i malé překvapení. Letos jsme koupili růžičky pro děvčata a pro ženy teda, a protože spojili jsme to s jednem z MDŽ, takže každý od nás dostane růžičku a myslím, že to zahřeje u srdce a potěší. Co ještě letos každého návštěvníka na první pohled zaujalo, byla bohatá tombola. Tombolu máme pěknou, děkuju všem sponzorům, kteří nám něco dali, něco jsme nakoupili my. A nejlepšího, to se dá říct, někdo má rád vepřový, tak vyhraje kytu, druhý má rád zvěřinu, vyhraje zvěřinu, jinak jsou tu krásné rybářské pruty a další bohaté ceny, jak je wellness a v obálkách ještě poukazí, takže cen máme, já myslím, že dost a lidi budou mít výběr. Taneční zábavou rybářům kulturní rok teprve začíná. Nejbližší velkou akcí, na kterou už se připravují, jsou slavnosti mandloní a vína. Tak rybáři zítra asi budou odpočívat po dnešní zábavě, ale jinak na mandloně zase bude mít u rybníku Hostopeči rybářský stánek, kde bude mít ryby speciality, ryby výrobky, ryby klobásky, ryby sekanou, takže bych chtěl pozvat, kdo bude cestou do mandloní, ať se u nás zastaví. Budou tam hry pro děti, budou tam rybičky v kádích, děcka můžou lovit. Nechali jsme si speciálně udělat dřevěný, takový stojany s pozdáváním ryb, jo, který jsme pořídili, takže já myslím, že lidi budou spokojeni a uvidí tam prostě rybník, ale akorát bohužel, že je prázdný, jo, takže kdyby každý vzal tu 5 litrovku vody sebou a nalil tam, takže by tam nějaký litr přibyl.